Univerzita Hradec Králové připravila na začátek měsíce října akci s názvem Knižní veletrh. Ve dvoraně budovy A se představili nakladatelé, vydavatelé, knihkupci i tiskárny nejen z Královéhradeckého kraje. Velkou pozornost poutala také maketa kodexu Gigas, největší rukopisné knihy světa. Hradec Králové má za sebou další ročník prestižní hudební přehlídky to Town. Ta se koná pravidelně v pěti říjnových dnech. I letos na festivalu vystoupila řada zajímavých českých a také zahraničních umělců. Kouzlo podzimních výlovů mohli okusit letos poprvé lidé na rybníku datlík. Ten leží mezi novým hradcem a roudičkou, a netradiční atmosféru i s nákupem čerstvých ryb si nenechali ujít stovky návštěvníků. Městské lesy Hradec Králové chystají v průběhu podzimu ještě výlov v dalších rybníků. Mezinárodní taneční soutěž Hradec Králové Open 2016, která se v závěru měsíce října uskutečnila v kongresovém centru Aldis, představila taneční páry z celé Evropy. Skvělé taneční výkony sledovaly v sále desítky lidí. Tato taneční soutěž má mnoholetou historii a v letošním roce se uskutečnil už její 28. ročník.